Tak zdravím vás, přátelé. Přišel jsem ze SUSE, a kde teda pracuji jako QA inženýr. Teď v podstatě jsem ještě pořád ve zkušebce, ale předtím jsem strávil 6 let ve vývoji operačního systému Solaris na pozici release inženýr. A tam jsem v rámci toho, co jsem dělal, taky dělal tak trošku osvětu ohledně Jenkinsu a toho, co je a na co se hodí. Takže možná z pozice toho jsem si dovolil teda připravit tuhletu přednášku. Minulý rok jsem vlastně byl podruhé na i user konferenci v Americe, kde jsem získal i certifikaci na Jenkins inženýra, takže mám konečně certifikaci na něco. A možná, abych to mluvil jenom o sobě, tak by mě zajímalo něco o vás. Kdo z vás se s Jenkinsem setkal? Jsem tam, vidím, že ano. Používáte ho ve firmě pravidelně, produkčně? Ano. Dobrá. Tak jo. Řeknu něco k tomu, jak rozvrhneme tu následující půl hodinku, nebo řekněme 20 minut a potom bude chvilka na dotazy. Napřed bych promluvil obecně o tom, co je Continuous Integration, Continuous Delivery, možná takové moderní slovo DevOps. A to jenom velmi stručně, potom se podíváme na Jenkins, co vlastně je, na nějaké úplně základní věci, včetně historie projektu, a potom kam směřuje dál. A to právě tomu se bude věnovat ta další část o Pipeline a Blue Ocean, což jsou takové nové trendy nebo směr, kterým se ten projekt ubírá do budoucna. A aby to nebylo jenom suché povídání, tak nakonec bude i praktická ukázka. Doufejme, že bude fungovat. Takže, Continuous Integration, DevOps a podobně. Co je to průběžná integrace a jaké má výhody? Časté integrace kódu, řekněme třeba na denní bázi, předchází složitým konfliktům v kódu, což je určitě velká výhoda. Testování každé integrace, to předchází závažným chybám. Když testujeme často, nemusíme potom řešit velké problémy, jako kdybychom testovali velký balík integrací zároveň. Potom tady mám deterministické buildy, zaručují konzistentní, porovnatelné výsledky, to myslím nepotřebuje komentář. Skutečně, když buildíme vždycky stejně, tak můžeme snadno porovnat, kde se co nepovedlo. Další krok potom po průběžné integraci je potom continuous delivery, což se hodí, pokud už máme zaintegrováno a otestováno, tak proč to taky nenasadit do produkce. Někde se to hodí, například tam, kde provozujeme různé webové aplikace a podobně, kde máme zkrátka kontrolu nad tím nasazením. Jsou kontexty, kde se samozřejmě tohleto nehodí, jako třeba když vydáváme software pro veřejnost nebo podobně. Takže continuous delivery není nutným krokem, ale spíš takovým rozšířením průběžné integrace. Continuous delivery zaručuje, že koncový uživatel nemusí dlouho čekat na nové vlastnosti a opravy, skutečně vlastně takové zrychlení celého toho procesu. Na dalším slajdu jsem si dovolil něco o takovém tom buzzwordu DevOps, který je teď poměrně oblíbený. Někdo mi říkal, že když se dělá prezentace, je dobré tam mít vtipné memy a taky vágně definované grafy, pokud možno kruhového tvaru, takže to je tahle část. Takže na tom grafu vidíme takové oblasti. Operations, Development a QA a uprostřed je taková oblast, která se dlouho nevěnovala moc pozornost a v současné době se ta pozornost zaměřuje právě tímto směrem, protože vývoji, což je ta část dev, se hodí, když se může integrovat často se nasazuje to, co ten vývojář vyvine, že? Což má ty výhody například méně konfliktů, jak mezilidských, tak v kódu. V provozu operations se hodí, když se rychle opraví chyby, na které naráží, to znamená, mají zjednodušený život v tomto směru. A
ta část, která se v akronymu DevOps nevyskytuje, nicméně je velmi důležitá, to je QA, tak té se hodí, když může testovat po malých dávkách a ne velké balíky, které vyžadují dlouhou koncentraci a když se tam něco rozbije, tak se musí vrátit celý balík zpátky v tom procesu a je to těžkopádné. Takže je určitě lepší ten proces maximálně zkrátit a zintenzivnit, aby bylo často. Ovšem to klade samozřejmě nárok na to, že když se něco musí dělat často, je potřeba to automatizovat. To máme tady toho nadšence, let's automate everything. A k tomu se dá dojít například cestou Jenkinse. Takže budu mluvit o projektu Jenkins. Co to je Jenkins? Je to open source automatizační server. To by skoro stačilo, ale já to ještě trošku okomentuju a rozvedu. Ale tohle to je ta základní věta, která definuje, co vlastně Jenkins je a k čemu je dobrý. Automatizační server, který se dá rozšířit spoustou pluginů, podporuje různé source code management systémy, ať už je to moderní Git, který vlastně vyhrál celou tu válku těchto systémů, anebo Mercurial, ve kterém jsem 6 let svého života strávil, případně starší Subversion. Já bych možná ještě, já jsem přeskočil ty krabičky s šipkami, to je taky důležitá součást prezentací. A tady bych teda promluvil o tom, že to jsou jakoby jednotlivé kroky v takovém typickém nasazení Jenkinse. Na začátku máme nějaký checkout kódu, potom můžeme provést nějaké kroky před buildem, pak je samotné sestavení build, to je taková ta klíčová část, potom nějaké kroky následné, potom třeba testování a potom nasazení. Takže takhle nějak, tohle všechno se dá vlastně udělat v Jenkinsu. Všechny ty krabičky můžou být automatizovány pomocí Jenkinsu. Takže kromě toho, že podporuje pro tu první část toho checkoutu různé vlastně verzovací systémy, tak je taky nezávislý na platformě, funguje na Linuxu, Unixu, dokonce i Windowsu, a to proto, že vlastně je napsaný v Javě, takže všechno, kde běží Java Runtime Environment, tak vlastně je podporováno. Proto nám to fungovalo poměrně dobře na Solarisu a funguje to dobře i na Linuxu. A Windows jsem bohužel měl taky tu povinnost spravovat, takže tam to funguje taky. Je skvělá nativní podpora těch Java technologií, což javisty určitě potěší, že takové věci jako Maven nebo JUnit jsou zabudovány přímo do takového toho standardního setu pluginů. Podporován je samozřejmě taky moderní Docker a Git a GitHub je taky poměrně, je vlastně v takové té defaultní instalaci podporován, ale má projekt Jenkins živou komunitu i pro spoustu dalších věcí, jako třeba pro Android, pro Python, pro Ruby, i C-čko. My jsme vlastně v tom kompilovali i operační systém, takže od webové aplikace až po operační systém všechno se v tom dá udělat a to díky tomu, že na co není plugin, to se dá udělat JavaScriptem. Takže skutečně drobnému kutilství se meze nekladou, dá se udělat hodně věcí. Možná bych shrnul krátkou historii projektu, která je poměrně zajímavá. Autorem je Kosuke Kawaguchi, vlastně Japonec žijící v Kalifornii, který pracoval pro Sun Microsystems a v roce 2005 udělal projekt Hudson. V roce 2010 opustil Sun a založil firmu InfraDNA, která se později přejmenovala na CloudBees. Mám to i na tričku, i když jsem tu za SUSem, mám tričko CloudBees. V 2011 došlo k takové kolizi, kdy vlastně, no tady to vlastně nemám jako kolizi, ale to, že Sun vlastně koupil Oracle a byl vlastně projekt Hudson donucen změnit jméno na Jenkins kvůli nějakým právnickým nepěknostem, ale hlavní linie tady pokračovala tou cestou Jenkinse. Nicméně projekt Hudson dále nějak jako existuje, backportuje občas něco z Jenkinse, je mnohem konzervativnější, ale prakticky mnohem méně aktivní než Jenkins, který má hlavní komunitu.
V roce 2015 potom dosáhl Jenkins takového velkého čísla, a to je 100 000 instalací těch známých, o kterých se CloudBees vlastně může dozvědět. Na spoustě míst běží Jenkins někde uvnitř firem, takže se o tom není jak dozvědět, takže možná je to číslo ještě větší. Firma CloudBees, ta jednak ten projekt sponzoruje, jednak poskytuje školení a certifikaci uživatelů, provozuje tu konferenci každoroční, která se dřív jmenovala Jenkins User Conference a poslední rok už to byl Jenkins World. A taky nabízí jakousi closed source verzi, která se jmenuje CloudBees Jenkins Enterprise, která má komerční podporu a prémiové funkcionality, což je hlavně taková věc, že vlastně můžete mít hierarchii různých Jenkins masterů, které jsou spravované z nějakého jednoho dashboardu. Ale teď možná vám ukážu, jak ten Jenkins vlastně vypadá a začnu rovnou tím, co je teď moderní, a to je právě Pipeline a Blue Ocean, což je vlastně směr, kterým se ten projekt chce dále ubírat. Podle toho, co říkali na té poslední konferenci, tak je to vlastně to, do čeho investují většinu svého úsilí. Pipeline to je takový přístup, že možná, pokud jste Jenkins viděli předtím, tak poměrně hodně té konfigurace bylo založeno na nějakém klikání v nějakém webovém rozhraní, které generuje XML, které se ukládá potom někde, a spousta lidí to obcházela tak, že třeba to XML se generovala svými nástroji a podobně. A v CloudBees došli, nebo respektive v projektu Jenkins došli k tomu, že možná by bylo lepší tu konfiguraci psát jako kód a udržovat si ji v kódu, normálně pod verzováním a tak dál. Což má samozřejmě ty výhody, jednotlivé kroky dají algoritmizovat, můžete mít různé smyčky, podmínky a podobně. Není to jenom čistě sekvence nějakých kroků, ale dají se poměrně elegantně algoritmizovat. A Blue Ocean to je potom to, že když se vlastně přejde na ten pipeline, tak i to uživatelské rozhraní, které bylo to staré poměrně takové jako dobové, řekněme, tak ten nový přístup umožňuje více se zaměřit na třeba vizualizaci těch jednotlivých kroků. Ukážeme si to názorně, to bude lepší, než o tom dlouho povídat. Nevím, jestli to bude dobře vidět. Já možná to ukážu v terminálu, to bude lepší. Vlastně ta konfigurace se udržuje v takovém souboru, který se jmenuje Jenkins file, což je obdoba Docker file. Je to taková konvence, že by bylo dobré to nazývat Jenkins file. A může to vypadat například takto. Je to v jazyce Groovy, což je vlastně taková zjednodušená Java. Je to vlastně, a můžete v tom psát i kousky v Javě a bude to fungovat, protože vlastně to běží v Java Virtual Machine. Zásadní věc jsou takzvané stage, které vlastně oddělují ty jednotlivé kroky. A v té stage potom tady můžete takhle do chlupatých závorek dát blok kódu. Já tady mám vždycky pro jednoduchost vždycky jenom jeden řádek, ale můžete tam mít i blok kódu. Takže tady ukážu takový příklad. Tohle je takové moje v podstatě takový setup na hraní, je to vlastně zároveň web mojí manželky, ale většinou funguje. Snažím se ho udržet v běhu. První krok je tedy git checkout, a taky se tak jmenuje. Vidíte ten kurzor, když tam hýbu? Je to? Jo, trošku asi jo. Další krok je potom build samotný, což v tomto případě znamená vytvoření RPM balíčku. Potom tady mám další krok, který jsem si pojmenoval třeba repo, což je nějaký refresh repozitáře RPM. A poslední krok je deploy, což je automatická instalace toho balíčku na serveru. Takže mám tam spoustu cool technologií, některé trošku samoučelně, abych se je naučil,
ale je to prostě hezký příklad. Tady je vlastně hezky vidět i integrace s Dockerem. Tady já na tom serveru mám Docker image, který se jmenuje Jenkins RPM Build, ve kterém jsou všechny takové ty kompilátory a podobně, co normálně nechci mít společně s web serverem k dispozici pro z důvodu bezpečnosti. A můžu říct právě, že v tomto RPM Build Inside se má provést tohle to všechno. A tohle a vlastně ten kód odsaď pocaď se celý provádí uvnitř toho Docker kontejneru a ten poslední se teda provádí na tom samotném masteru, kde zároveň ten Jenkins i běží. Přepnu zpátky na prezentaci. Ne, takhle. Počkejte. Aha. Tady ji mám. Dobře. Tohle je Blue Ocean, takhle vlastně vypadá. Já vám ho vlastně můžu zase ukázat spíš naživo. Mám ho tady otevřený. Pro srovnání tady mám to původní rozhraní Jenkinsu, jak vlastně vypadá, když si ho nainstalujete ve výchozím podobě. Ale Blue Ocean existuje jako rozšiřující plugin. V tuto chvíli, když si nainstalujete ten plugin, tak potom se vám tady objeví takové tlačítko Open Blue Ocean a můžete si právě podívat do budoucnosti. Takže takhle bude vypadat Jenkins za nějakou dobu. Je vidět, že vlastně celá ta logika se dneska točí kolem pipeline, takže je vlastně to názvosloví se přejmenovalo z jobu na pipeliny. Ten web, který jsem vám ukazoval, tak vypadá tady. Já vám ukážu příklad takového buildu, takového jednoho runu. Tady jsou ty jednotlivé stage, na každou si můžete kliknout a rozkliknout si její výsledky, což je poměrně šikovné. Když se něco nepovede, tak je to hezky indikováno. Tady budu mít nějaký příklad toho, když se něco nepovedlo, kdy vlastně ten poslední krok deploy tady neprošel a můžete se vždycky takhle rovnou podívat, v čem byl problém. Tady zrovna šlo o to, že byl uzamčený repozitář, proto jo, tam nemám úplně dořešeno, že by se nějak kontrolovalo, jestli není uzamčený repozitář. Dobrá, já vám to možná ukážu rovnou v pohybu. Mám tady připravenou takovou změnu, kterou si můžeme nechat tím Jenkinsem vybuildit. Jestli se nepletu, tak jsem si to tady připravil. Ano, je tam jedna změna, kterou můžu pushnout. Tak. Já vám to předvedu takhle. Dáme git push a tady si připravím, abych to chytl, protože u tak malého projektu, jako jsou weby, je to poměrně rychle. Takže tady dám git push. Na serveru už se to objevilo. A tady by se měl objevit, ano, nový build. Když si ho rozkliknu, tak tady vidíme, že generuje výstup a ty jednotlivé kroky jsou takhle pěkně animované v tom JavaScriptu, takže vidíte, že budoucnost se nedá zastavit a nové prostředí Jenkinsu vypadá velmi moderně a hýbe se a bliká a podobně. Teď nevím, jestli se úplně... Je to zatím beta verze, ten Blue Ocean, takže tady se nám to možná zaseklo a proto si můžeme krásně užít to, jak se to tam točí nahoře a bliká, protože ten build by normálně měl proběhnout během asi pár vteřin, takže dobrá. Zkusíme obnovit stránku a vidíme, že už je hotovo, akorát nám to neukázal. Dobře. Takže tady vidíme, jak to vypadá krásně, když je všechno zelené a úspěšné. A tady bych možná tu svoji připravenou část skončil, ono už stejně
máme dokonce asi 8 minut a zeptám se, jestli máte nějaké dotazy. No to tady mám ještě slide, já si ho tam přepnu. Praktická ukázka, to jsem měl screenshoty, kdyby mi něco nefungovalo, tak abych mohl přejít na screenshoty. A tady máme dotazy a odpovědi. Ano. Paralelní joby se dají taky udělat velice pěkně v tom pomocí těch pipelineů. Přesně tu syntaxi tady asi nikde ukázanou nemám, nicméně dá se to udělat velice pěkně a ten Blue Ocean se s tím umí poradit, takže potom ukazuje ty kroky pěkně pod sebou, takže paralelně to určitě funguje taky. On ten kontejner v tom mojem příkladu už existuje. Já to mám tady vyřešené, že si ho vlastně taky vyrábím pomocí jednoho z těch pipeline, a to je tady to Rebuild Jenkins RepoMobile, což je takový velmi primitivní soubor. Můžeme se možná do toho i podívat. Já to mám tady asi v tom zase jste klip. To tady máme. Tak se podíváme na ten Jenkins file, který je vlastně takhle jednoduchý. No, je to takhle docker remove image, docker build, no, takže takhle vlastně to tady dělám. Ano, ano, mám ho připravený předtím. Oni jsou v tom poměrně takový vágní, takže odpověď vlastně zní ne, ale je to na dobré cestě. Já vlastně předtím, než jsem jel sem, tak jsem se nainstaloval update toho Blue Oceanu asi po nějakém půl roce a musím říct, že se poměrně dost pohnuli, je to mnohem stabilnější, než to bylo. Takže. A dokonce oni mají v plánu tam udělat i to, že bude možné nějaký základní nějaký pipeline i naklikat, že chtějí udělat vlastně v tom Blue Oceanu i takové rozhraní. Já jsem ho ještě neskoušel, ale je tam, takže přibývají tam určitě nové vlastnosti. Tady je nějaký new pipeline a můžete si v Gitu tady nějak vyrobit. Teď úplně to nebudu asi live dělat, ale rozhodně ten vývoj se posouvá. Děkuji.